Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Stellaris. Pustíme to, potřebujeme se posunout. Jasně, debris analyze, co jsme dostali, ameba breeding program. Hele, počkej, na to se vlastně teďka nepodívám, protože zkoumám. Jasně. Jo, protože jsme dostali dalších 10% do té améby, tak si právě říkám, jestli náhodou budeme mít těch 20%. Uvidíme, možná. Tissue, jasně, to je všechno stejný furt. To je všechno furt stejný. Rozšířili jsme hranice na něco novýho. Zabrali jsme nějaký nový systém, nezabrali tady. Tady Krasta jsme zabrali, tam se koukám objevil engineering, tak tam přesuneme construction ship. Construction ship je tady, můžeš jet sem. Ale jedna research, jo, postav tam. Tak. A možná než tady z Obadinů, mám větší obavy teda z těch Iknurval tady na těch hranicích. Když si říkáme, jestli tu defenzní platformu v případě nepostavit tady. A teď nevím, jestli na Omikronu, anebo jestli na Kiramu. Když bychom to postavili na Ježíš, oni se můžou jet z Irvolta. Ale počkej, tady možná bude vidět. Můžeme z Kiramu na tohle, Anon 50. Jasně, no počkej, takže flotila, kde je flotila? Darlone, půjdeš průzkum. Jasně, může tam jet. No suprově, hele. To Darlon pojede dělat průzkum. Ať nesedí s tou flotilou jen tak. Ať nám ty lodě tam nehnijou. Výzkum, jak je na tom výzkum? 6 měsíců, 14, 37. Dobře, ale nám se postavili ty orbitální, ta žrádelna orbitální. Kdo to bude zkoumat? Oskare, co se nám objevil? Obrovské množství, nebo velké množství trosek lodí se nachází na orbitu kolem měsíce. Pravděpodobně zbytky nějaké masivní akce flotily. To byla asi nějaká bitva. Jo, prozkoumej to, hele, proč ne? Hele, Karasta vypadá dobře, 2, 5. Doufám, že to je 3, 2, dobře, 2. No krásný, tady je bohatý systém poměrně. A ještě půlku nemáme vůbec prozkoumaný. To je fajn. Jo, no. Dobře. Chort je taky bohatý. Já potřebuji vynalézt tundru. Potřebuji vynalézt kolonizaci tundry. Tím potřebujeme ale zvednout rychle society research, protože potřebujeme hodně bodíků, aby se zkoumaly rychle ty věci, vzhledem k tomu, že není zaručeno, že to třeba dostaneme, že jo, tu technologii hnedka. Takže abychom se k ní dobře propracovali rychle. Co můžeme stavit na planetách? Zatím to pustíme. Na planetách můžeme stavět nic moc. Engineering, ale tady postavíme teda laborku. Engineering. Dobře, tak tady postavíme engineering. A tady postavíme biolab. A to tak nějak jakože na půl. Hele ten. Milestorm. Tady je černá díra. OK, tam s flotilou nepojedu. Pojedeme. Známky, to je ta anomálie, známky bitvy. Je zde jasný důkaz, že se to odehrála masivní vesmírná bitva na orbitu blízko Krasty 8a. A to asi v minulých 5000 letech, tak to je hodně stará bitva. Povrch na jedné straně měsíce je vlastně označkován krátery z těch zásahů z těch zásahů zbraní, které minuly. A skeny z lodi Zedius, Loroth, Calderen zachytili
zachytili několik trupů na povrchu toho měsíce. Bohužel jsou vlastně všechny tyhle ty trosky nebo ty vraky těch lodí ve velmi špatném stavu. A ten jako vlastně, že vůbec něco zůstalo po tom poškození, které museli obdržet, je důkazem toho, je důkazem vlastně pokročilé konstrukce těch lodí. Vědecký důstojník Oscar se připravuje na expedici těch trupů, které jsou na tom povrchu toho měsíce, aby když tak získal nějaké cenné technologie. To je dobrý. Oscare, to budeš muset prozkoumat dál. Kde ti máme? Tady Charasta. Kde seš? To je konstrukční loď. Oscare! What the fuck? Jo, počkej, kde? Aha, tady je. Ne, ještě to ne, no ne, hele, vyzkoumej to, tak, dobře. S tímhle bychom taky měli nějak pohnout. Darlone, co ty tady, co jsi našel? Velký systémy, tady je Tropical svět. Našli jsme další mimokyrliany. Narazili jsme na mimokyrliany. Oh. Aha. Takže minus 10% army upkeep. Super. Yes! Tundra světy můžeme kolonizovat. Výborně. Co ještě máme dál teda? Naval capacity, dobře, to teďka nepotřebujeme. Genome mapping, to přidá našim vůdcům 10 let života a plus 10% jídla. Hele, to je dobrý, 10% jídla. Ale ne, potřebujeme tundra. Tundra světy, potřebujeme rychle rozšířit hranice kirlianského domínia. A jo, no vidíš to, mě se upgradeoval. Ne, já bych potřeboval... Já bych potřeboval vyzkoumat tu Mumenis, abych jich mohl tady zničit, že jo? Ale to mi sebere Society Research, takže to necháme být zatím. A co se nám to děje? Asteroid spatřen. Naše senzory hlubokého vesmíru na Geraldu vlastně udělali... alarmující objev, obrovský velký asteroid směřuje na planetu, což je například kolizním kurzu. Jestliže dopadne na povrch, tak následky budou katastrofální. Asteroid musí být zničen, než bude příliš pozdě. Toto je špatné znamení. What the fuck? Situation log updated. Asteroid sighted. Large asteroid has been detected in collision course with Gerald. Kde máme Geralda? To je na zarybu až. Ne, to tam nesmíne Darlo dojet. Fuck. Proč jsem, Darlone, proč se radši neseděl doma na prdeli? Počkej, tak ještě zkusíme jednu věc. Zkusíme na Kirillu postavit korvetu. Jestli to nebude rychlejší. To naštěstí je... Aha, on je to tady, já myslím, že to je tady. Ne. Počkej, a nemůže to... No nemůže, to musím zničit, tomu potřebuji lodě. 6000 hull points! Ty král, no tak to je... To je špatný. Tady není možnost, jak to... to musím zničit prostě. OK.
No a to jedna korveta to nestíhne zničit, že jo? To je jasný. Nemůžeme použít nějakou loď jako... Jako to udělali vlastně z NASA, nebo jestli to bylo to NASA, nebo to byli Japonci, kdo na té jedné kometě nechali přistát, nebo narazili, nechali do ní narazit jeden satelit, nebo nějakou sondu vo velikosti ledničky a strašně těžkou tím vlastně získali nějaký data a respektive to je taky jedna z možností, jak takovýhle asteroidy vychýlit. Nemůžeme tam prostě narazit, třeba že by se tady Novodur nebo Oscar nebo kdokoliv nebo nějaká konstrukční loď obětovala a narazila do té komety do toho asteroidu, aby nás neohrožoval. Tak speciální projekt byl dokončen. Tým veden vědeckým důstojníkem Oscarem dokončil expedici na Krasta 8A. Vrátil se na Zedius Lorot Keldaren a díky a naštěstí, nebo ten vlastně hřbitov těch lodí na povrchu se ukázal býti technologickým vlastně pokladem. Studia pozůstatků těchto plavidel zajistila pokročení našemu výzkumu v několika oborech o několik let. Výborně, Oskare, výborně. A ještě jsou tam další věci, které se dají vyzkoumat. Permanentní science outpost tam chce. Engineering, výborně, excellent. Tak co jsme získali? 200 experience bodů získal Oscar. Na Charestě 8A se nachází 3 engineering body, to je super. A engineering získalo 306 bodíků. Ty kráso, no tak to je superový. Hele, počkej, ne, na. Počkej, tak zapauzujem Karasta. No, tak to tam postavíme asi rovnou, ne? Hele, ty jsi to dostavil už? Ty jsi to dostavil. 3-3, no tak tohle je super systém, ta Karasta. Postavíme teda tady mining station a tady postavíme research station. Co na tom Zarymu, jak to vypadá? Kolik je lidí na Zarymu? Jedna populace, rozšiřuje se druhá. Ajajajajaj. Construction complete. Dělej, zautoč. No, to akorát dorazila flotila. On tam bude jenom o trošku rychlejce a korveta. Ale to neudělá to nic, má 6000 hull points. No, je skoro na stejno. Okamžitě útok. Darlone, to musíš stihnout. Kdo nám vede? Nová loď. Keldaren 3. Obdrželi jsme komuniké s tím neznámého impéria, které si říká Hisma Theocracy. A říkají, že jasně, že odposlouchali zase ostatní a tím se od nás dozvěděli. Co to je? Houby. Inquisitor Shabligum a zbytek našeho náboženského nebo našeho církev, no náboženského spíš koncilu vás zdraví. Nabízíme spirituální guidance a vedení, spirituální vedení Hisma Theocracy to jsou prostě normální fanatici náboženský. Co jim nabídneme? Ty mý možnosti jsou fakt špatný. Tohle to si myslím, že je OK. Zničte ten asteroid. Počkej, my jsme něco doskoumali. No jasně, deflektory jsme doskoumali, výborně. No a hele, teď konečně můžeme udělat ten physics lab.
anebo Orbital Sensor Arrays, Rare Technology. Planetary Sensor Range plus 50%. Wow. Physics Outpost. To je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. To je taky dobrý, ale tohle je lepší. To je rare navíc. Okamžitě zkoumat. Palte. No, to asi nezničíme. Darlo, ne. Zničte ten asteroid. Co se tady postavilo? Jo, něco na Kirillu. Hej, bojujte. Jo, tady se postavili ty vědecký laboratoře si tady postavili. Dexalonu, můžeme něco na Dexalonu. Jo, můžeme tady upgradeovat konečně ten. Tuhle budovu. No tak to uděláme. Máme strašně málo influence. To je špatný ta influence. Asteroid zničen, Darlon zachránil Gellard. Darlon dostane asi další medaily, po tom, co zničil kultisty, zachránil planetu Gellard. Asteroid, který se přibližoval ke Gellardu na kolizním kurzu, byl zničen a zkáza tak byla zaženána. Obyvatelé na té planetě vyrazili do ulic, aby oslavovali. Skeny navíc odhalily, že tento asteroid navíc se skládá z větší části ze vzácných minerálů. Měli bychom získat, co se dá? 787 minerálů! Wow, kolik máme? Maximum 5000, dobrý. Spojte flotily. Ne, zase se to přejmenovalo blbě. První kirlianská flotila. Tak. Dobrý, oči, jděte domů. Tak. Tenhle systém musíme pohltit, sakryš. Pohlť to, teď je to tak bohatý. Science ship. Ukira a Akira. Co pak děláte, hoši, tady? Ty sedíš, ty nic neděláš. Zkoumej, musíš doskoumat. A Akira, ty taky nic neděláš. Nebyl tady ještě. Ale ty bys mohl jít teda sem už konečně. A tady to začít zkoumat. Dobře. Tak. Ale trošku se to rozšiřuje. Ještě jsem to viděl, jak se to hýblo, ta hranice. Tohle možná pohltíme. Když to ta tanga se mi fakt nechce. Ale tady, to jsou oni, to jsou Hisma. Hisma jsou tady. Ty bláho. Ti Ralteci je docela tady. Jim usekli kus. Tady se bude bojovat. Tady bych radši asi... Ale víš, ty tady mají 1, 2, 3, 4 planety mají. Ralteci mají 1, 2, 3... Tři planety, že jo? Ralteci mají 3 planety. Jaký máme vztah s Hismama? No, takovej nic moc. S těma kámoši nikdy nebudeme. A Raltekové 33, to je fajn. Ale tam to dělá hlavně ambasáda. My máme furt tu čistící. My jsme to zrušili už to. Už jenom cizáky můžeme čistit. Vlastní obyvatele už nebudeme vyhlazovat. Ach jo. Dobře, počkej, Science Ship Ukira. Hele, ty jsi tady nic... Jo, on zkoumá ještě, že jo. Počkej, ty zkoumáš, ne? Ne, on už doskoumal. Aha. No tak jeď sem a tady máš special project. Tak zkoumej. Zkoumej, chlapče, zkoumej. A jak si říkám, jestli nezačít budovat flotilu větší. Plamínku. Hezky jsi to tady zastavil. Dobře, plamínku. Ale postav tady ještě minerály. Těch máme sice... Ty bláho, těch máme... Mraky.
systém surveyed, jasně, flotila, jasně, a... Ralteci u nás postavili ambasádu, no tak to je super, tak to je super, tak to vám děkujeme, budeme rádi spolupracovat. Budeme s vámi rádi spolupracovat, hlavně především, že, protože jste asi mocnější než my, zatím, lehce, že jo, jak jsou na tom Ralteci, ekvivalent, no, tak jsme na tom stejně. No, jsme na tom stejně planetárně, ale populačně jsou teda daleko lepší na tom, kolektivističtí. No, my máme jako, že jsme taky kolektivističtí, no. Ale my jsme xenofobové, no. Což je docela taky jako blbý. Alien slavery tolerance. To se nám možná bude hodit, až budeme zabírat cizí světy, tak budeme moct asi jakoby zotročovat jejich obyvatele. Si myslím. Že my můžeme zotročit i naše obyvatele, že jo. Když teda se podíváme na nějakou planetu tady, tak můžeme třeba vzít tohle. Rat enslave. Zrovna na tohle to blbost, na tohle to by to bylo lepší. Zotročená populace. Zotročená populace exceluje v manuální práci, ale není příliš užitečná na, víc, na větší intelektuální záležitosti. Další populace budou pravděpodobně reagovat na přítomnost otroků. Touto akcí riskujete poškozením svých vztahů s určitými říšemi. No, svoji populaci asi jako Kyliany nehodláme zotročovat, to je si myslím, že blbost. Hele, na Dexalonu, jak jsme na tom sídlem? Na Dexalonu jsme na tom sídlem docela dobře a teď se nám ještě trošku zvedne díky tomuhle. Mohli bychom tady, jak počkej, tady se nám dokončí populace. Přesuneme ji sem. A co tam postavíme? Postavíme tam jídlo? A nebo tam postavíme energy kredity. Já bych tam postavil energy, protože s tou energií je vždycky problém, pak zvlášť, když se jde do války. Tak. Kluxaret, jak se vede Kluxaredu? Jídlo 2, dobře, my tam nemáme spaceport na Kluxaredu, že jo? Jasně, stavíme spaceport, máme minerálu jako šlupek. Na Gelardu taky postavíme spaceport. Tím pomůžeme pak, postavíme tam ty, jak se tomu nadává, ty hydroponické farmy na orbitu. To jim zvedne jídlo, tak. Dobře, jedeme dál. Tady to potřebuju. Hele, co jsou leviatani, dobrý leviatani tady jsou. Chord jsme ještě neuzmuli, měli bychom snad brzy. Co je tady? Tady je ta tundra, že jo? Ne, tady je desert, tady je tundra. Tohle s tom stále. Co když zabereme tohle? Rigel a Trunt. Rigel a Trunt bychom mohli zabrat. Rigel a Trunt. Brakma. Brakma má jenom 55. Proč má jenom 55? Hort. Hele, Hort můžeme taky zabrat planetu. Tady můžeme pak vytvořit celý sektor jeden z těch planet. Já už bych klidně počkej, jak dlouho nám bude trvat výzkum? Ne, oni zkoumají ten pitomej tu anomálii blbou. Railguny se doskoumaly, suprově. Co můžeme dál? Tak, dál můžeme postavit asi tohle, to je nejdůležitější. Protože nám to zvedne maximální množství minerálů, který můžeme mít. Umožňuje nám to modul těch Corvette Assembly, ale hlavně Spaceport level 2, což si myslím, že důležitá věc, důležitá stavba pro, vlastně, aby nám to nabídlo destroyery. Nukleární rakety, no rakety teďka nepotřebujeme. Tohle je taky fajn, tohle jsou všechny skvělé nabídky, ale potřebujeme tohle stop. Jestliže budeme tady první v okolí, kdo bude mít destroyery? Tak si myslím, že budeme, to je velký systém tohle. Tady by mohlo být bohatství. Bohatství, které ovšem
nám asi nikdy náležit nebude vzhledem k tomu, že tady prostě není kam a co a jak. Mohli bychom se rozprostřít tady kolem toho středu té galaxie. To znamená, nemáme tady science ship, která by mohla zkoumat tady dál. Postavíme třetí science ship. Což nám ovšem teda zabere lídra jednoho. A nebo bychom mohli vzít jednu loď. Guvernér Dakalenek. No, prostě, hele, jestli ho chcete pojmenovat, tak ho pojmenujte. Vylevloval. Ne, vezmeme jednu loď. Dokončili jsme special project. 212, Society Research. Což je super, protože ono, ačkoliv jsme teda ztratili čas prozkoumáváním tohohle z toho projektu, tak my jsme teďka získali 212 Society bodíků. Což nám trošku posune tu tundru. To nám tady máme uloženo 217. Ono se z toho bere nebo nebere? Bere si z toho, ne? Mělo by si z toho brát. To je každý měsíc jenom, ne? Jo, bere si z toho. Lehce si z toho bere, dobře. To snad by mělo nějak pomoct. Tohle to bychom museli nějak, měli nějak zvednout, ten research a research speed. Na to byla ta technologie, no, ale hold, jsou tam jiný věci. Split fleet. Create new fleet. To je ta nejnovější loď tohle z toho. Ten Keldaren 3, ta zautočila jako první na ten asteroid. Takže vytvoříme novou flotilu. No, jako flotilu, no. Budeš prozkoumávat ty světy. Nebo ty další systémy a později tam pak pošleme nějaký vědecký lodi a vědce. Co se nám postavil Dexalon? Na Dexalonu? Co jsem to stavil na Dexalonu? To centrum, jasně. A teď můžeme upgradeovat jak diví. Super. Tak, máme ten adjacency efekt. Tady na těch třech aspoň. Tady je teda ta laboratoř. Kde se nám dělá nová populace? Tady. Kolik máme jídla? 4. Co to bylo? Darlon zemřel. Věhlasný admirál Darlon, který porazil kultisty, zničil asteroid a přivedl kirlianskou flotilu do vesmíru a dohlížel na její rozvoj. RIP Darlon. 74 letech zemřel. Na své domovské planetě. Bude pohřben tady ze své vlajkové lodi, která to byla, no, třeba tahle to byla, a bude vypuštěn do kultras nad hvězdy. Jeho ostatky budou vypuštěny do hvězdy a splyne. Rozpustí se, vypaří se. No jo. Což ale znamená, že musíme najít nového admirála. Novým admirálem, jaké máte vlastnosti? Plus 25 let. Evasion, plus 15. To je docela dobrý, plus 15 evasion. To budou menší damage. A tohle je plus 15% k zisku zkušeností. Upřímně, nelíbí se mi ani jeden. Zkusíme počkat ještě. Jestliže se neobjeví třeba nějaký nový kandidát. Mimochodem, admirálem v pořadí je admirál Namas. Takže admirál Namas se může těšit. Ale science ship Ukira už doukirovala, tak... Bys mohl... Kdo to je?
kde na Ukyře? Oskar. Oskare, hele, ty budeš asi zkoumat. Zkoumat tady ty systémy. Jak jsme na tom? 21 měsíců ještě. 21 měsíců. Hele, budeme mít observatory. Au! Co to je? Tak jste nás konečně našli, cože? Mí následovníci rádi obětují své životy pro budoucnost kirlianského druhu. Já jsem budoucnost. Jo, pro budoucnost kirlianského druhu a já jsem ta budoucnost, jestli si to neuvědomil. Když jsme Oh wow, to jsou kultisti. Až si poradíme s vašimi směšnými silami, má svatá vlajková loď mě poveze na Kyril, kde konečně vyčistíme náš domovský svět od nevěřících. Ty kráso, tak pauza, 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 pauza. Počkej, tady jsme na ně narazili. Ne, tady jsme na ně narazili. A kde? Na Brakmě! Kolik jich je? Je to jenom ta jedna bitevní loď? Aha. Takže Darlon se nedočkal konce Grey Disciples. Zpátky, hele, zpátky, zpátky. Jeď na naši Rimu. A flotila, střetej se tam s flotilou. Mezitím asi jmenujeme do funkce nového admirála, jestli teda je nějaký novej tady. Ale tenhle je mladý fragulek. Plus 25 let, ale já chci něco... koukám, že ty vlastnosti jsou furt stejný. To je fajn, ale on nemá žádný bojový vlastnosti. Resilient, koš, je opatrný, adaptable. Ne, najmeme tohohle z toho, jestli se starší, tak středně, ale má 15 evasion, což je fajn. Tak. Admirál Namas se hlásí do služby. Zaujme své místo v první kirlianské flotile a míří do hnedka otestovat své schopnosti v boji s posledními pozůstatky Grey Disciples a skultisty. Takže, počkejte, co tady furt to blik... Jo, ty už to dokončil. Aha, tak nakonec ono tam nic nebylo v tom systému. Tak to jo. A co nás tady čeká dál? Dál nás čeká... Konec. Protože už se nachýlil čas. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. A my se uvidíme zase někdy příště. Hele, já to můžu furt updateovat, to je super. Tak čau.